pokusím se otevřít ty dveře a pak musíme co nejrychleji prohledat její dům a najít ten zatracený nůž. Cvak. Tak, teď rychle ten nůž, jestli křovák nelhal, musí tady někde být. Kdo by schovával nůž do vázy? Po noži ani památky. Tam nůž není, kde pak? Bohužel ani tady jsem nic, co by připomínalo nůž, nenašel. Nic nožovitýho tam nebylo. Kde nic, tu nic, žádný nůž. Žádný nůž tu bohužel nevidím. Ne, nůž uvnitř nebyl, jen nějaký zbytečnosti. Ne, nůž uvnitř nebyl, jen nějaký zbytečnosti. Mezi těmi listy nůž určitě nebude. Ne, v květináči žádný nůž není. Pod kobercem nůž není, to bych viděl. Kdybych chtěl u sebe doma skrýt nůž, rozhodně bych ho neschoval do židla. Skříň, dobrý místo, kam ukrýt nůž. Police, nůž by mohl být někde uvnitř. No, není. Jo. Aha, počkej. To jako všecko. Obyčejný kmen, ponože ani památky a v hlíně? Ve stěně ten nůž nikde zabunutý není. Ne, v květináči žádný nůž není. Nikde na parketách ten nůž nevidím. Já bych chtěl za skříně. Co máme v inventáře? Nevím, co bys tam chtěl vykopat. Nůž. Takže mám jít pryč, jo. Ale mě ten šperhák právě napadl, já jsem čekala, až půjdeme za tím šerifem, že nám vlastně, že jo, že mu dáme tu becherovku, že už jí měl, že už se napil, že od toho sponskýho, a potom právě mě napadl ten šperhák na ty dveře a ty, než jsme se tam dostali, tak tě to napadlo taky a použil jste, a ono to šlo, což jsem nečekala. No ale co tady dál? Že se jí tam jen tak prostě vloupal. Teď pořád je podezřela. Jen Bůh ví, kam vedou tyhle dveře. A jo, vlastně ještě dědek to ví. Počkej, jak se... Jo, tadyhle. Takže my teďka musíme jít do lesa a najít tu chatrč té Elenory s tím tučňákem. Ale kam do lesa? No, vedle druida přece, ne? Jako myslíš, já myslím, že šla ven, úplně ven, jako. Tak se ho zkusíme zeptat. No. Ty, ale my jsme za ty peníze mohli koupit to. Ten lék od něj, víš, nějaký. To právě musíme vyhrát v té hře, se myslím. Ale kdy ho použijeme, na jak dlouho ten lektvar bude, ty inteligence, to taky nevíme. Jestli od té chvíle budeme až do konce hry více inteligentní. Hele, už to nedal. Ne. Tak přes tenhle keř už holt asi neprojdu. Takže ty si myslíš, že fakt odešla úplně? No, jakože odcestovala pryč, ale... To je furt to samý, že jo? Jako říká to tam, no, že je to ještě součást osady. Kolik máme peněz a kolik, že potřebujeme na ten lektvár? Peněz máme 6. A to chtěl nějakých 25, ne? Něco takového. Může to tam už vyhrát? Tak se to ulož. Uložíme se to. Hlavně. To mělo od... No to jako nebere hrany, no. Já vůbec nevím, jak mají autoři vymyšlený, v jaký fázi té hry si máme vzít ten lektvar na tu inteligenci a hlavně na jak dlouho právě bude účinný. Já bych ještě brala, kdyby to bylo těch 60 sekund. Ty vogo, to snad ne. Já se ani ten lektor inteligence úplně nepotřebuje, musíš, jo? Jak to, že to? Takovýhle her tady má být víc, co? Nebo si dělali za srandu, tyjo? Dám to řešit. A tebe napadá něco jiného, co bychom teďka mohli udělat? Jako my to asi střihneme, ale... Jako udělat to asi bude muset taky tak. A tohle to tak nemám ráda. Tak. Mě to vždycky úplně strašně nebavilo. Pravačky, ty. Oh. Přitom to ještě je vidět, že by to mělo normálně vzít, že jo? Ještě tak vidět do kolika, jestli to je do té stovky. Jo, tak, paráda. Tak tady byl asi střih, asi po 10 neúspěšných pokusech. Mně napadlo, že vlastně celá ta hra je udělaná tak jako vtipně, že si vlastně dělá srandu sama ze sebe, i celý ten popis, vlastně všechno. Že jsem si řekla, mně napadlo, jestli vůbec je potřeba to hrát, tady tu minihru a vlastně udělat těch 20 nebo kolik, 20, 25 vlastně těch zlaťáků, tak jsem jenom tak očkem se podívala právě na návod, aby jsme to tady nedělali zbytečně, protože jsme nad tím strávili už hromadu času. A vypadá to, že možná ne, ale nevíme to jistě, musíme to vyzkoušet. Že můžeme ty zlaťáky sehnat jakoby jinak. Takže já jdu sem. Mhm. A tady totiž jo, ne. Tady, pořád říká, kde nic, tu nic, žádný nůž, ale jejda, vždyť o tam ten nůž byl, jak jsem ho mohl poprvé přehlídnout. To je na zabití. A už ho máme v inventáři. A už ho máme. No, teď bychom mohli teda snad do toho lesa, ne? No. Nůž, máme nůž. Zkus to na to použít. Tak přes tenhle keř už neprojdu něco dál. S takovýmhle nožem se prosekat tak hustým keřem bude fuška, ale pokusím se. O pár hodin prosekávání se později. No. Uf, tak jsem to nakonec zvládl, keř je kompletně pryč, jsem dobrý. To teda jo. Nevím proč, asi intuice, ale mám pocit, že tohle bude dcera od toho křováka, ten bude mít určitě radost, že jsme ji našli. A tak si vrátil dceru od křováka zpět křovákovi. Ještě jednou vám děkuji, pane, že jste mi moji dceru přivedl zpátky. No, byla to hračka, asi se jen cestou zpět spletla křáky a prolezla tím hustým křovím, kterým jsem se musel prosekat. Ani nevíte, pane, jak jsem vám zavázán. Naštěstí jsem si nějaké peníze, našetřil jsem si nějaké peníze, abych mohl dceři koupit učebnice a dát jí vzdělání. Ale vy jste jí teď zachránil život, takže tady vám ty peníze dávám, pane. Je to 20 zlatých, snad vám přijdou vhod. To ale nemůžu přijmout. Nemůžete to přijmout, protože bez těch peněz byste nemohl tuhle hru dokončit. Aha, tak to já si je radši vezmu, tak děkuju. Chtěl nám křovák naznačit, že ta hra nejde dohrát, jak nám říkal Hostinský, že cizinci tu hru prostě neovládají, neznají a že ji nedohrajou. Je to možný, ta myšlenka? To já vůbec netuším. A nepřipadá ti to tak teďka? No trochu jo, ale zase jako když bych se přece trefoval úplně naprostřed té lavičky, no, tak bych to dohrát měl. A už jsme byli blízko, jsme byli u nějakých 80. No ale něco, právě, jsme... není to právě o tom. Každopádně teď máme peníze. Teď máme peníze a to jako inomužu, jo? Bezdomovec, nebo křovák, jo? 20 zlatých. Našetřených. On nejí, nepije nic, jako jo, kvůli dceři, takže dcera teďka nebude mít vzdělání. Těžko říct. Ale jestli se bez toho nedá ta hra dohrát, jak tvrdí, tak... Takže teď bychom se od něj teda mohli... Takže... Tady si musíme proklikat, co mi můžete jako místní druid nabídnout. Tak mi teda dejte jednu tu inteligence. Předobré rozhodnutí v tento okamžik byla zdokonalena vaše schopnost v komunikaci s ostatními lidmi. Jo, má pravdu, úplně cítím, jak jsem teď chytřejší a výřečnější, no fakt, že jo? A myslím, že mám to dát. Aha. Ne, nemám důvod jít dovnitř, moc dobře nevidím, co je v té jeskyni, ale nic mě tam nedostane. Myslíš, že je to ta jeskyně? Kde je ten, co nemůže vylíst, jinak umře? Jo, vidíš to, no, tady vlastně byl... Takže počkej, tak co teď? No v čem nám to teďka teda pomůže, ta inteligence? Budu mluvit s šerifem? Asi se všema. Tam budou mít na výběr víc věcí? Ne. Nebo i ty otázky, co už tady teďka máme, takže bychom jako, že by odpovídali nějak jinak. No, můžeme to zkusit. Přece už jsem vám to povídal. No. No jak už jsem vám řekl, posílil jsem jí, protože... Onemocněl tučňák. Takže tady nic. A do jeskyně potřebuje nějakou baterku, jestli správně chápu, že tam nechci jít jenom kvůli tomu, že nevidí. Nestrácejte čas a navraťte naší osadě, co jí patří, jinak jsme ztraceni. Dobře, tohle to nám úplně neto. Sem už asi nepůjdu do hostince. Taky ne. Ten už máme. Když půjdeš do toho inventáře, inteligence. A na to nejde nějak třeba. Není. Takže co máme? Máme nůž, ten nám zůstal. Máme lano. Ale mohli jsme dát ten nůž tomu. Počkej. To je pravda, dokud na něj působí ta becherovka. Vždyť to je nůž od druida. Ten se ztratil společně s tou láhví. Kde jste ho našel? Měla ho v domě Eleonora. Nás ještě obviní, že jsme se vkradli k ní do baráku, ne? Cože, Eleonora? Teď jsem tu všichni věřili. To je mi ale nečekaný zvrat v ději. Ano, něco takového hráč nemohl vůbec čekat. Scénárista si dal záležet. Ale víte, co by to znamenalo? Znamenalo by to, že ta ženská krade, i když má nemocného tučňáka. A neznamenalo by to spíš to, že potřebovala tu láhev prodat příšeře z posvátného vrchu? A jako zástěrku si vymyslela, že musí odjet za nemocným tučňákem? No jo. S tak důmyslným příběhem mohla nepozorovaně opustit tu osadu. To mě nenapadlo. Ovšem, jestli je to, co říkáte, pravda, to by byla katastrofa. Víte, co by to znamenalo? Znamenalo by to, že na toho nemocného tučňáka kašle a radši šla prodat tu láhev té příšeře. A neznamenalo by to spíš, že ani žádného tučňáka nemá a že se tu historku vymyslela od základu? Teď už si nejspíš užívá bohatství, za které jí příšera z posvátného vrchu vyměnila tu láhev. A ten nůž druidovi ukradl jen proto, abyste obvinovali křováka, protože by se mu takový nůž určitě hodil. Hernajs, chlape, vy jste mi rozený detektiv, ovšem pokud je to tak, jak říkáte, je tato osada ztracena. Teď už becherovku nikdy pít nebudem. Jenom blázen nebo hrdina by se pokusil obelstít příšeru v posvátném vrchu a přinést láhev zpět. A tak já bych to i zkusil, ale kudy se tam dostanu? Cože? Chlape, vy máte odvahu. Pokud se chcete opravdu vydat k posvátnému vrchu, musíte jít na východ od osady. Hora posvátný vrch hluboko v lesích a je celá pokapaná jeskyními komplexy. Prokopaná, jo. Tyto komplexy tvoří 7 rozlehlých jeskyní. Podle legendy má příšera všechny poklady ukryté až v poslední jeskyni. Takže pokud chcete opravdu navrátit láhev do rukou osady, musíte projít všech 7 jeskyní. Od doby, co je tam příšera, se do 7. jeskyně ještě nikdo nedostal. Přeji hodně štěstí, budete ho potřebovat. A málem bych zapomněl, tady máte za odhalení viníka toho hrůzného činu 10 zlatých. Snad vám na vaší cestě pomohou. Budeme potřebovat štěstí, my máme jenom inteligenci a šplh. To je první věc. A druhá věc, my ještě budeme potřebovat peníze. Takže se možná zase zpátky vrátíme k té miniře. Ne, snad ne. Jak máme projít 7 jeskyní? Nevím. Když on tam nechce jít ani dovnitř, myslíš, že tam teďka už půjde, ale on říkal, že tam to má. Každopádně bych si to uložila. Jsem vám až do konce života zavázán, že jste mi našel moji dceru. Myslím, že tam teď půjde. Asi nevěď. No, tam je to. Tam nejsou botičky. Co je nějaký skleslej, jo? No. Hele, ale... Ten špagát. A důvod, proč tam nechce jít do té jeskyně, je, že nevidí. Aha. Aha. Jo, moment, tak počká, tak ono... Ta jeskyně asi není úplně rozhodující, musíme na tu horu. Kdo to je? Už tu tak příroda zařídila, že máme tělo. To je úplně naštvaný. Tož normální nos, co ti budu povídat. Velký bílý, občas smrkající hraničářský oči. Dobrý den, co tady děláte uprostřed tak temného lesa? Třeba potom, pane. Hleďte si svýho, já jsem na svým pozemku. No tak pardon, že jsem obtěžoval, tak já tudy jen projdu a... Tady mě nikdo bez mého svolení procházet nebude. Ajta, tak projít tudy nebude tak snadné. Zadarmo to teda nebude určitě. Já jsem hraničář a tohle je moje část lesa. Jen tak vás projít nenechám. No ale já tudy potřebuji projít, protože musím zachránit. Mladej, mě je úplně jedno, proč tudy musíte projít. Pokud to tak chcete, musíte mi něco dát. A co po mně jako chcete? Potřeboval bych sehnat něco, čím bych procházející upozornil, že tohle je soukromý pozemek a že pokud chcou projít, musí zaplatit. Přinejte mi něco takového a já vás možná nechám projít. Možná? Možná je snad lepší než ne. Přinejte to a já se rozmyslím, jestli vás pustím. Aha, a co po nás chce? Lano, to ne, to polezem nahoru. Výborně, omotám to kolem nějakého stromu a dám tam cedulku, že tohle, tenhle les patří mně. Aha, tak dobrý. No to je super a můžu už dál? Ne. Ale vy to očividně nechápete, já to nechci projít jen tak, já musím Můj pozemek, tak podmínky kladu já. Nezajímá mě, proč chcete přejít, ale že chcete přejít. Co? To bylo nějaký rychlý. Bylo. Promiňte mi můj zdravou... Lano, už jsem vám dal, tak co ještě musím udělat pro to, abyste mě pustil? Řekněme peníze? Kolik peněz? Takových 10 zlatých by se mě docela hodilo. 10 zlatých a kde na to mám vzít? To už je vaše věc. Jestli chcete projít, zaplaťte. Ale já jsem Ujko Šply. Mně ale jednou dojste, panáčku. Zaplaťte nebo odejděte. Ale máme 16, takže mu zaplatíme. 10 zlatých je pěkných, ale já tě stejně nepustím, sakra. Jsem já to ale záporná postava. To teda jo. Dej mu tu becherovku, zkus mu dát tu becherovku. Becherovku? Ne, radši ne. Teď jsem ve službě, hlídám svůj pozemek. Tak jo. Jak ti u mě asi taky byla lopata. Díky, nechci. Zkus ještě jednou promluvit. Zkus ještě jednou promluvit. Už jsem vám dal ladnou peníze, tak co po mně pořád chcete? Po vás už nic nechci, jen nemám důvod pustit vás přes svůj pozemek. Jak to nemáte důvod? Vždyť jste mě slíbil, že když vám donesu lano a peníze, pustíte mě, to nemáte čest? Hele, panáčku, neskoušejte tu na mě házet fráze typu, to nemáte čest, protože tudy vás projít nenechám. Máte rád becherovku? No jistě, kdo by neměl. Nejsem sice z Hoty, ale občas si tam na ní zajdu. Ale teď prý se u Hoty ztratila nějaká posvátná receptura. Kdyby se mi ten neřád, který vzal, dostal pod ruku. Takže o odcizené láhvi víte? No já jsem tu proto, abych to celé vyšetřil. Ale tak to musíte být ten známý záhadlok Ujko Šplichta. Ano, ano, to jsem já. Ale tak to je jiná. Rač teda přes můj pozemek a zapomeňte na ten nešvar s lanem a 10 zlatými. Moc krát děkuji, že konečně mohu přijít a v podstatě byste mi teď ty věci mohl vrátit, že? Říkal jsem, zapomeňte na ten nešvar. Ach jo. Promiňte mi mou zvídavou otázku, ale proč tudy vlastně potřebujete projít? Ale to víte, denní rutina v mojí práci, jdu sebrat jedné příšeře tu posvátnou lahev. Oh, snad nemyslíte tu příšeru z posvátného vrchu? Jo, přesně to mám na mysli, proč? Vy už jste o ní něco slyšel? Ona je strážce posvátného vrchu, hlídá všechny vchody a drží klíč k jeskynímu komplexu. Takže dříve nebo později se jí někdo musel postavit. Nebudu vám lhát, Ujko. Každý, kdo to zkusil, muž nebo žena, každý, kdo bojoval s tou příšerou, zemřel. Oni prohráli, vy vyhrajete. Proč? Ta příšera porazí rukou betonovou zeď. Když se jí snažil zabít jeden lukostřelec, vystřelil do ní celý zásobník šípu a netrefil nic než vzduch. Ajta, to bude ale rychlá mršinka. Ano, ale její síla a rychlost mají základ ve světě, který má vždy své hranice. a právě proto nebude nikdy tak rychlá a silná jako vy. Chcete tím říct, že před tak rychlou bestií jsem schopen utéct? Ne, Újko. Chci tím říct, že když už vás ta potvora chytne, budete moci použít tlačítko loat a pokusit se před ní utéct znovu. A odkud tohle všechno víte? Říkal mi to můj dědeček. Jmenoval se Feus, ale zemřel na mor. To je mi líto. Už je to dávno, ale řekl mě ještě jednu důležitou věc. Prý byl kdysi napsán mocnými druidy svitek, který měl sloužit jako poselství pro toho, kdo se rozhodne postavit té příšeře. Tento svitek už je dnes už téměř zapomenut, ale já si stále vzpomínám, co na něm bylo. Stálo tam tohle. Příšera vždy nejprve vertikálně tě dožene, to velmi blízko tvé smrti je, až pak horizont sleduje, to duše tvá již v nebi je. Já sám to moc nechápu, ale snad vám to k něčemu bude. Jsi v hustém lese nedaleko osady na půdě, která je v soukromém vlastnictví. To asi už nikdy životě nedostane z hlavy. No, uložíme. Takže jdem dovnitra. Za tímhle keřem je spousty dalších jemu podobných a možná i ještě hustších než tudy, takže tudy bohužel neprojdu. Jsi ani nožem? Tohle nemá cenu. Takže jdem dovnitř? Vešel se do jeskyně, všude je tma a temno, otevřel si oči a náhle je to mnohem lepší. Avšak čekal tě šok. Ta hrůzu nahánějící příšera tu byla. Nezbývá, než aby ses jí nějak pokusil vyhnout. Snad ti k tomu pomůže text svitku, o kterém mluvil hraničář. Ovládání, pohyb šipkami, zůstat na místě, mezerník. Ty krásu, to jsem se dověděl. Jak to tam říkal, že horizontálně, vertikálně? No. No. Takže počkej, to. To budou potřeba kloubé ruce, nebo? Jo, to takhle. Podařilo se ti sice projít první jeskyni, ale když se vešel do druhé, čekalo tě nemilé překvapení. Příšera už tam na tebe čekala, takže si ji budeš muset znovu vyhnout. Holt, tahle příšera zná tyhle jeskyní komplexy jako vlastní boty, takže ví o každé zkratce a skrytých chodbách. Tak musíš to uložit tady. Ne. Ne. Tady. Dá? Sedm, říkali, že jich je, ne? Cenzurováno. V této nenásilné hře nemůže být ukázána takto brutální animace s ohledem na blízké Újka Budinského a hlavně s ohledem na jeho rodinu. Hele, dobrý, ono to... To je parchant. Druhou jeskyni máš za sebou, jenže když se vešel do třetí příšera, už tam na tebe opět čekala. Neuvěřitelné, jak se v těchto jeskyních vyzná, musí tu znát každou chudbičku. To se mně nelíbí. Byla chybka asi. Potřeba dostat tábel do toho, ale to asi jako ne to, že? Čekaj, jak on to tam povídal, že ty vždycky nějakou horizontálně, vertikálně ty. Vešel se do čtvrté jeskyně a příšera se i tentokrát z ničeho nic vynořila ze tmy, kde se před tebou. No nezbývá, než si ji zase nějak vyhnout. Než se jí. To byla chyba. To jsi se tam za to jako zatarasil spíš ty, jako pro ní. Naopak. Jak já bych dostal do toho? No tak tohle. To taky nedám. Třeba okrok níž ještě. Sedm jich je, jo? Takhle přeběhne strašně moc, jo. Přeběhne, no. Chyba. To tu sušu dělal, ne? Co? Že tady tu sušu dělal, tohle ty stejný. Já vím, já vím. No, jako... Právě jak jinak. No. Kročil jsi do páté jeskyni a hádej, kdo byl před tebou. Ano, opět tu ta příšerná příšera vzala nějakou příšerně krátkou zkratkou. Zase se jí vyhýbat. To bude příšernost. No, to byla chyba. Já teď jsem si akorát pustil víc k tělu. To nedám takhle, to musím. Tak. K čemu tam byl ten mezerník? Pověděli zůstat na místě. To jako no, my jsme ho vůbec nepoužili. Ještě. Aha. A já jsem na něj myslela. Jasně, jasně. Já už to počkej, tak možná vím. Ale mně přišlo takový, jako že ty autoři tam ten mezerník napsali jen tak, že se z nás zase dělají srandu, že to nic nedělá ve výsledku. A teď? Jasně, no tyjo, tak... No, paráda. Vstupuješ do 6. jeskyně a je ti útěchou, že už zbývají jen 2. Ovšem, čekalo tě to překvapení, pokud se tomu tak dá ještě říkat, ale příšera už to na tebe opět čeká. Yeah. Tak. Teď teda nevím. Nevím k ničemu. To asi nestihnu, že jo? Mají vypočítaný. Dobrá. No. To byla chyba. No. Jasný. Ty, kam já ho mám nalákat tady, tyjo? To mě pojď spapat, tyjo. Je 6. kolo, jo, tyjo, tak to je dobrý, jo. Někde zavřít zase to, ale kde? To by mohlo být. Bez mezerníku. Jo. Tak, je to tu. 7. a taky poslední jeskyně. Rozhlížíš se kolem a příšera tě opět nějakou zapadlou jeskyní chodbou předběhla. Nyní má poslední možnost tě zastavit. Tep se ti zrychluje. V této jeskyni si to monstrum schovalo onu posvátnou láhev Becherovky. Teď ji máš na dosah ruky. To je vlastně to, jak oni povídali, že jo, kdo to byl, kdo to povídal, že vlastně ji ukrývá v té úplně poslední jeskyni, v té 7. vlastně tu Becherovku a že se tam vlastně nikdo nedostal. To byl ten pohraničí. Hraničář. Jo. No. Tak to nebude tak jednoduchý. Já bych Bych ho potřeboval dostat asi... Oh, tak to byla kva. To nevyšlo, tak nějak. Tohle je jak předtím, veď to. Tak. Jo, tohle jsem tak jako nějak chtěl, ale... Teď už vyleze. Teď už vyleze. Můžeme projít po jeskyni. Odejít bez becherovky, to asi nebylo nejrozumnější. Tím se v podstatě nic nevyřešilo a celá lhodka je teď ztracena. Já jsem tam nechtěl vlíst. Jo, teď on zase to uběhne takhle. Předtím to bylo lepší. Pane, já jsem si nějakou pomohl, jo. Ale asi jo. Asi jo. My to máme. Je to tam. Aj ta hech, tak to kdybych se tehdy do téhle jeskyně nebál jít, tak už bych tu láhev měl dávno. Protože tam byl ten konec, tam byla ta 7. No ale co, hlavně, že tu posvátnou láhev mám teď a že ji můžu navrátit zpět do lhodky, to si dělá srandu. Tady byl konec té jeskyně, tady byla ta becherovka. Tak si to dokázal. Navrátil si becherovku zpět do druidových rukou a ten mohl opět zahájit výrobu tohoto lahodného likéru. Tento příběh proslavil Ujkovou statečnost a potvrdil tak jeho roli elitního záhadologa. Příběh o Dobrodruhovi, který zachránil lhodku a dokázal obelský příšeru z posvátného vrchu, se pak roznesl široko daleko. Neproslavila se tak jen Ujkova statečnost, ale také becherovka. Každý pak chtěl tento lahodný likér vyzkoušet a lidé pak do lhodky vážili nemalou cestu. O rok později bohužel dědek zesnul přirozenou smrtí ve svém domku. Umíral však šťastný a s pocitem blaha, že se dožil návratu becherovky zpět do lhodky. I po několika desítkách let na něj lidé z lhodky v dobrém vzpomínali. Šerifovi už se nikdy nestalo, že by z nedostatku becherovky začal blouznit, jelikož už nikdy nedostatkem becherovky netrpěl. Jelikož do Lhotky mířilo stále více lidí pro becherovku a jelikož kde kdo potřebuje pořádné lano, tak na prodeji lana po čase hodně zbohatl. O pár let později se usadil v domku poblíž Lhotky a založil si rodinu. Pořídil si 5 dětí, čím se mu splnil jeho sen. Hostinský začal mít plno práce, aby stíhal nalévat tolika lidem, kteří přišli do jeho hostince pro becherovku. Později se jeho hostinec rozrostl a začal stavět pobočky v jiných městech. Lidé pak nemuseli chodit jen do Lhotky, aby vyzkoušeli chuť tohoto likéru. Druid neopustil své zásady a tak za přípravu becherovky peníze nechtěl. Žil poklidným životem, i když se stal jako výrobce becherovky jedním z nejslavnějších lidí své doby. Dokonce se jeho podobizna začala razit na minci, která měla hodnotu 10 zlatých a bylo to druhé nejvyšší platidlo té doby. Nejhodnotnější mince měla hodnotu 15 zlatých a na té byl vyobrazen slavný becher, který jako první objevil becherovku v posvátném vrchu. Našel si sice Křovákovi dceru, ale jelikož ti Křovák dal peníze, které měly být na její vzdělání, nevystudovala žádnou školu a skončila stejně jako Křovák. Přesto oba prožili poměrně šťastný život a byli rádi, že mají alespoň jeden druhého. Hraničář si vydělal velké peníze, protože mu lidé museli platit za to, aby se dostali do Lhotky. Postavil si svůj dům a později skoupil další pozemky, na kterých potom vybíral peníze za přechod. Náš fotograf odmítl jít do posvátného vrchu proto, aby vyfotil obávanou příšeru. Stejně tak ani nikdo jiný, kromě Ujka, se už do této jeskyně nikdy neodvážil vejít. Od doby příběhu Odcizené láhve už o příšeře nikdy nikdo více neslyšel. Je docela možné, že tuto jeskyni střeží dodnes. Elenoru se nám bohužel vyfotografovat taktéž nepodařilo, protože se nám ji nezdařilo zastihnout. Ve Lhotce už se nikdy neukázala a kdo ví, za jaké bohatství ji příšera vyměnila, onu posvátnou láhev becherovky. A tak končí příběh Odcizené láhve. Takže je zajímavý, že hlavního viníka, nebo viničku, jak to říct? Jsme vlastně... Vinici. Vinici. Vinici jsme vlastně neviděli nakonec. Ani jejího tučňáka, který... Ale co si pamatuju, tak tučňáci kradou becherovky, ne? Speciální poděkování seriálu Červený trpaslík, díky kterému si mohl druid pořádně zanadávat. Isaacovi Newtonovi za objevení gravitace, Severu Bildena a všem ochotným lidem, kteří zde odpovídají na dotazy nejen začínajících, ale všem autorům nejrůznějších tutoriálů, kterými podporují rozvoj české nezávislé herní scény. Bez těchto lidí by tato hra nemohla nikdy vzniknout, aby bychom ji nikdy nemohli natočit. Takže my jim taky děkujeme. A ten dík patří zároveň i nám. Co ty si myslíš o tom bludišti na konce? V rámci konceptu té hry. Dobrý, jako mění to sice, že jo, prostě jako, nevím, není to fakt takový jednotvárný. Takže spíš to jako dáváš tomu plus? Jo. Minus dávám té hře, ty lavičce, to bylo strašný. No ale... A mě by zajímalo, no, kdyby jsme tam nějaký ty peníze vyhráli, no, a nevzali si je od toho, že ona mi stejně dal, nebo já nevím, jako já jsem to moc nepochopil. Víš, jestli by ta dcera vystudovala nebo ne? No jasný, kdyby ale... jsme peníze měli. No jasný. A to je zajímavý. Protože my jsme nechtěli, on nám je vnutil, že? Ale jako on nám je vnutil a... nešlo odmítnout. Jako myslíš, že by nám je jinak nevnutil? To je podle mě už na, jako naskriptovaný. Nevím, těžko říct. No já jsem o tom celou dobu přemýšlela, co jsme hráli tady tu hru. Jak to jakoby shrnout nebo říct, jakoby... Málo kdy se stane po celém mém životě a po těch stovkách her, aby mě něco jako překvapilo, a to, jak tady šlo kliknout naprosto na cokoliv, autor se dal práce s tím, že opravdu i jakákoliv kombinace vlastně předmětu na předmětu, on vlastně ke všemu napsal titulek. To není tak, jak my teďka hrajeme ty adventury, i ty, co jsme hráli předtím, a pořád ty generické hlášky, ne, to k ničemu nejde, seš zbláznil, to nejde, to nejde, to nejde. Tady cokoliv, co si konkrétní věc na konkrétní předmět, cokoliv na konkrétní věc si vlastně použil, tak tomu měl svoji vlastní hlášku, která se odkazovala přesně na to, co si ty měl v ruce a na co se to snažil použít. Další věc ta, že si mohl kliknout naprosto na cokoliv, autor si dal práci s tím, že vlastně okomentoval naprosto cokoliv. Já neříkám, že je to plus nebo minus, ale prostě mě to jako překvapilo. Bylo to kreativní v rámci toho, jak tam vlastně mluvili celou tu dobu, celou tu hru vlastně mluvili k nám, jako k hráči. Byl tam dobrý vtip. Bylo to vtipný, fakt to bylo vtipný, ten humor mi sedl docela hodně. Jo, akorát teda ještě třeba s tím šuplíkem, ten už jednou se tam podíval, nic tam nebylo, pak už člověk trošku musel, tyjo, no. To je jako jo, to kdyby to byl koš, OK, koš vím, ale zrovna šuplík. Asi tam měla brajgo. No. Že on neříkal, že je prázdnej, ne? Nebo jo? Já si myslím, že ne. Já nevím. Jenom vždycky říkal, tady není. No, jako mě to připomnělo v rámci toho, jak se najednou vlastně celou tu dobu, celou tu hru v tom průběhu na nás vlastně ty hlavní postavy reagovaly. Třeba s tím, že až budeme s tou příšerou, že si to stejně budeme nahrávat a loadovat a ukládat tu hru, aby jsme neumřeli, aby jsme to mohli hrát pořád znova, a jak na nás pořád reagovali, že za tím sklem tam sedíme. A tyhle ty narážky i obecně mezi sebou vlastně ty rozhovory, že byly inteligentní, byly logický, hodně mě to bavilo, bylo to hodně kreativní a bylo to fakt vtipný. Bylo to vtipný, překvapilo mě to. Hnedka jsem si vzpomněla na hru, já za to nemůžu, to, já nevím, jak se to vyslovuje, Stanley Parable, to je ta hra, víš? Jak ty tam chodíš, jak jsme to hráli, jak ty tam chodíš a je to vlastně hra, nehra, jak on tam, ten týpek, jak je tam v té práci. Jo, já už vím. Jo, a ono to bylo taky vlastně za hranicí té hratelnosti té hry, jakože pořád ty seš jako ten hráč a ono je to uměle vytvořený. Já jsem ti řekl, jdi do levých dveří. Přesně. A ty jdeš do pravých. Že jasně. Trošku mi to připomnělo, jak oni se najednou jakoby na nás otočili ty postavičky a začali k nám vlastně mluvit jako k hráči. Tak jakože ty autoři vlastně vystoupili z té zóny toho, tady máme takhle hru, je to hra, je to blok, budeme dělat jakože to, co je v té hře, je reálný, že to je ten svět, to je ta realita, a vlastně vystoupili okolo skrze tu zeď, že skrze sklo, že vlastně my jsme ty hráči, co hrajeme tu hru, a proto se na nás celou dobu odkazovali. Věřím tomu, že hodně lidí třeba nebude pochutí právě to, že mohl komentovat naprosto všechno. To, že se neměnil kurzor, to trošku nevím, proč to bylo, ale zase chápu autora, pokud dal vlastně ten kurzor, by potom musel dát naprosto na cokoliv. No to... Takže možná proto tam ten kurzor nebyl, protože by to jinak bylo celý, a i tak já věřím tomu, že hodně lidí to bude odmítat, že vlastně se dalo na cokoliv klikat a všechno říkat, ale zase nemělo to úplně nic společného s tím příběhem, jakože lidi si hodně třeba stěžují, že je tam 50 na jedné lokaci, na jedné obrazovce je 50 aktivních míst, interaktivních, a ty musíš všech 50 těch interaktivních míst vlastně proklikat, ale sebereš reálně jenom jednu věc, ale stejně musíš proklikat všech těch 50, než tu jednu věc sebereš. Tady to na to nebylo jakoby nějak daný, že musíme, klikni, asi jenom myší. Tady to nebylo daný tak, že bychom to museli všechno odklikávat, to bylo spíš jakoby na nás, že ty si tam na všechno klikal, já jsem to musela číst a nějak jako, mě to ani nevadilo, takže tohleto zpětně beru jako plus. A musím tady říct, tahleta hra skončila na 3. místě, předtím skončila Točná, a já se omlouvám, ale tady to mě bavilo víc, jo, jak Točná. To rozhodně. Příběhem, tím jak to bylo, já vím, že ta grafika se líbila tobě víc v té Točně, tak jako tady to bylo, mně se tady to strašně líbilo, tady to, jak bylo namalovaný a zpracovaný, ale i ten příběh, ty lokace, ty rozhovory, ten vtip, jak to šlo právě za tu hranici té hry samotný. Nevím proč reálně, ani nevím o kolik bodů, ale reálně pro mě, je to můj názor, Odcizená láhev měla vyhrát 2. místo. No, ale to není na nás. Jasný, ale teďka po těch 18 letech si to můžeme takhle sknout. Proč ne? Jakože ta točna vyhrála právě druhý místo, ale podle mě měla vyhrát tahle ta odcizená láhev. Jako užila jsem si to, mám z toho dobrý pocit. Byl tam ten přesah, který jsem nečekala, překvapilo mě to, neviděla jsem, do čeho jdu. To člověk nikdy neví, ale bylo vlastně... Bylo vidět, že to už dělal někdo, když to blbě řeknu, jako dospělej, že fakt tam hodně o tom přemýšlel, ten přesah tam byl, že byl tam ten vtip, nebylo to pubertální, nebylo to trapný, bylo to právě občas jako přehnaný ten humor, ale právě tím, jak to bylo trapný, to bylo dobrý a nebylo to přehnaně trapný v tom, že to bylo vlastně blbý, protože je trapný a pak je trapný, co může být pořád tak trapný, že je to dobrý. A tady to bylo takže tak trapný. Ano, že tady to bylo tak absurdní občas, ale v tom dobrém slova smyslu, že mi to nevadilo a že se mi to vlastně líbilo. Šlo kliknout na očičko, na čumáček. To jsem snad ještě nezažila v žádný hře. Ne, super, tyjo. Jako přišlo s něčím novým. Jo? Jakože přišel s něčím novým, protože veškeré ty adventury, které jsme doposud hráli, tady ten přesah neměli. Tohle to je první, která měla, že vlastně bude šla z té komfortní, nebo jak to říct, prostě z té zóny. Takže tohle je první, kde vlastně mě ta hra fakt překvapila. Tou hratelností, tím, co tam bylo za možnosti, co jsme vlastně mohli dělat. Tak jestli ti to bavilo, tak jsem rád. Určitě, užil jsem si to. Sice teda člověk, než přišel, že ten mezerník fakt má význam, zůstat stát, že to je vlastně vzdát se tahu. A nejenom to, i ta mezihra, že bez vlastně, toho to prostě nešlo, ty jo. A nejenom to, i ta mezihra, že vlastně se nemusela udělat. No, jako mrzí mě, jestli fakt, jak jsem našla, jo, zkoušela jsem pátrat, vypadá to, že studio udělalo prostě jenom tady ten jeden titul, mrzí mě to. Ale jak jsme se minule bavili, třeba ten autor dneska pořád pracuje na hrách, je v nějaký společnosti, taky se na něčem podílí. Dělá nějaký jiný tituly, už nějaký komerčním třeba studiu obrovském, co my víme, jako to nemůžeme nikdy vědět, ale samotný tady to studio už žádnou hru nevytvořilo. Což je jako škoda, protože mám pocit, že to mělo ten přesah a myslím si, že byli natolik kreativní, že by mohli vymyslet, zajímalo by mě, co by vymysleli dál. Kdyby udělali i třeba jiný žánr, nebo klidně i adventuru, tak v čem by byla zase jiná, protože tady vidím hodně velkou tu kreativitu, tak určitě museli mít víc nápadů. Jakoby to musí vycházet z tebe a pokud někdo je takhle kreativní, tak třeba by ta další adventura mohla zase přinést něco, co by mě taky jako překvapilo, šokovalo, nebo bych to nečekala. Tak škoda. Ale bylo to dobré. Bylo to dobré. Určitě bych doporučil zahrát. Jo, určitě. Mrzí mě, myslím si, že tahle ta hra není tak známá, není tak vidět, není žádný let's play, moc není ani moc článků, jako recenze samozřejmě jsou, ale nemám pocit, že by tahle ta hra měla takový ohlas. Což si myslím, že je veliká škoda. Takže doufám, že na YouTube na to klikne co nejvíc lidí, protože tahle ta hra za to stojí, si myslím. Taky si myslím. No, ještě něco? Mně to zas napadne, až to stopneme, takže nic. Takže? Jo, můžem. Od nás to je teda asi všechno. My děkujeme za zhlédnutí, doufáme, že se vám hra líbila a přejem hezký den, večer, nebo když se na to koukáte. Prostě mějte se fajn. Ahoj. Ahoj.